Všichni, já vás vítám u tohohle videa a dneska to bude takové beauty video. A bude to vlastně make-up tutoriál, nebo vlastně prostě celý tutoriál na naprosto přirozenou, pokud nechcete třeba vyčinívat z davu, což některý z nás máme a prostě nechceme, aby jsme byli tak jakože výrazní. No a tohle video vám právě pomůže v tom, abyste byli přirození. A já vám ukážu, jak na to. Takže, nejprve bychom začali jakože hydratováním. A mám tady EOS a pak tady mám tenhle jelení luj, nebo balzám prostě. Takže si vezmu prostě jakýkoliv. Já vezmu EOS a zhydratujeme rty. Tohle teda coconut milk a je naprosto skvělý. To byla jenom taková informačka k tomu EOSu. Tak, teď tady mám vlastně rtěnky. Mám tady tohle Ariel Dijonk. To je teda takováhle červená, ale ta je až příliš výrazná. Ukážu vám teda, jak výrazná. Takhle. Prostě červená. A pak teda mám tuhle. A je tady napsáno Cranberry Cupcake. Že to má nějakou Cranberry Cupcake příchuť nebo vůně. Je to vlastně jakože barevný balzám, se dá říct. A hrozně krásně voní a tam mi teda přijde ideální, takovouhle barvu prostě má, takže si dáme na rty. Pokud nemáte tenhle balzám, tak stačí použít nějakou málo výraznou rtěnku. Jste to dobře viděli? Tak. A teď tady mám dva. Prostě já mám tady ty jakože na výběr. Jakože lesky na rty. Tenhle je teda takový jakože tělový. A tenhle je jako do růžové. A je hrozně krásný. Ale zase je příliš tmavý. Takže použijeme tenhle. Prostě jakýkoliv třpitivý, málo výrazný lesk. Tak, pokud nechcete jako vyčinívat, tak si nedávejte jako různý ty korektory a krémy. A proto jsem to nedávala, ale teda na oči už ho použiju a mám tenhle. Pokud nechcete být až příliš lepkavý, tak použijte sprchový gel. Ano, zajímavé. Ale vážně to funguje, prostě si takhle trošku vymáčkám. Dáme si na prst. Tak, já použiju teda začátka, který je v hřebenu. A dáme si to na víčka. To, co nám zbyde, dáme na druhé. Je to kvůli tomu, aby nám to neopadalo. Ty stíny. Tak. A teď tady mám tohle XXL paletku Rose, která má docela pěkný barvy, ale hodně výrazný. No a pak tady mám tohle jakože, teda to jako peněženka, ale jsou to vlastně stíny. A tam přijde už trošku lepší, protože je tady jakože třpitivá bílá.
pak je tady tělová, hnědá, světle modrá, krémová, prostě takovýhle barvy. A prostě já si vyberu tu jakože třpitivou. A dám si to na celé víčko. Se bude lepší prsten. Momentíček, vy na mě asi pořádně nevidíte. To je lepší. Takže si to dám na celé víčko prostě. Pokud nemáte vlastně takovouhle tělovou barvu, tak použijte třeba pudr. A prostě to takhle přejte, aby to zase nebylo tolik výrazné a prostě to jakoby splývalo. Tak. No a docela nám zaschlo to druhé, takže já si ještě trochu vezmu. Tak. A zase stejné. Takže bílou. Můžete použít třeba i třpitky, pokud byste nechtěli být až příliš jako nevýrazný. Tak. No a zase pudr nebo tělová. No a takhle to teda vypadá, jsou tam jakože jenom třpitky vidět. Já teď koukám z okna, protože tady hned. Jestli to vidíte, nevím. Je vlastně okno, ale to je jedno. Tak. Takže oči bychom měli. A teď tady mám takovýhle štíteček, který byl v tom, tady takhle. A s tím si vlastně uděláme řasy. Můžete použít třeba šedou nebo černou, jako používám já, ale jenom trochu. Protože ta řasenka na tu nevýraznost není úplně nejlepší. Ale tohle vám ty řasy jenom jakože zbarví. Nenatočí vám to nějak nic. Ale jako je to docela super tip. Takže určitě doporučuji, pokud nechcete být tak výrazný. Tak. Teď po té hydrataci rtu se ještě k ní vrátíme. A teď hledám etalon. No nic, prostě vezmeme kapesníček. A obtiskneme tam prostě ty rty. Tak. Jak to máme obtisklé, prostě nelepivé nic, že nám prostě s tím splývá. Tak si vezmeme tu červenou rtěnku. Tu nejtmavší, co doma máte. A vezmeme si růj. Dáme si to prostě, ale tu nejtmavší červenou, kterou máte. A právě jak jsme si tam dali ten balzam, tak nebude mít takovou možnost vlastně proniknout na ty rty. Takže to nebude tak tmavé. Takže takhle je to ideální. No a teď si vezmu ten třpitivý balzam. Nebo báza. Prostě třpitky. Jakože lesk a normálně klasičky aplikujeme. Tak. To
Takže takhle teda to perám. Tak, otřeme nedokonalosti. No a nalezneme se nalezneme si prst a zahladíme ty okraje, aby to nebylo tak jakože střepaté u těch očí. Nepoužívám odličovadlo, protože vlastně bychom si smyli celý ty oči. No a teď se vrhneme na tváře. Stačí úplně obyčejný tenhle aplikátor, který je na oči. Ale můžete použít třeba štětec na tvářenku. Ale to úplně stačí. A vezmu odstín číslo 4. Nanesu to takhle. Klidně ještě přidáme na sitosti. Uděláme druhou. Tak. A teď to normálně rozmažeme prsty. Tak. Vytvořilo to takový jakože přirozený efekt. No a teda k tomu looku použila jsem vlastně takové nenápadné takové nevýrazné barvy na náušnicích. Potom jsem to dala dělat stříbrným řetiskem. Teď už jen vezmu nějakou vaši oblíbenou vůni nebo třeba deodorant. Antiperspirant a prostě tak, stačí jenom trochu. Tahle Pink Kiss se to jmenuje a je to Wild Fruity Daft. Vlastně jako taková ovocná vůně nebo květinová. No a teď už se vrhneme na oblečení. Takže já mám tohle tričko teda. A myslím si, že se k tomu fajnově jakože chodí. A teď teda vlasy. Vlasy nechám tak, jak jsou, jen je učešu. Tak. No a to je celé video. Teď akorát tuhle stranu jsem dala za uši a tuhle jsem nechala. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, za to budu moc ráda, mějte se krásně, nezapomeňte to vyzkoušet, pokud se vám to líbí, já se loučím a ahoj!